Ahoj děti, tak kterou pak stránkou budeme dneska pokračovat? Je to stránka, kde Matýsek drží v ruce kartu a na ní je číslo. No, víte, jak, co to je za číslo? Jo, je to trojka. Takže stránka, tato stránka je nadepsaná tři prázdný kruh a my začneme cvičením jedna. Tak uprostřed té myšlenkové mapy máme napsanou trojku, takže co je tady třikrát? Dívám se nahoře, nahoře nad trojkou, jeden, dva, tři, tři vztyčené prsty. Víte, které? Palec, ukazováček, prostředníček. A tady máme tři prasátka, jako v té pohádce. A nebo ty, ta písnička. Tři jdou pěkně za sebou, vy určitě umíte zaspívat lépe. No a co tady tři? Hm? Na těchto hodinách jsou právě tři hodiny. Na číselné ose je označená trojka a jsou tady jeden, dva, tři krychle. V měšci 1, 2, tři koruny, no a na zahrádce se někomu urodili 1, 2, tři okurky. No a vy se podívejte kolem sebe a zjistěte, co je kolem vás v počtu 3, anebo jestli ještě někde ta trojka se neobjevuje. Třeba v pohádkách. Nenapadá vás nějaká pohádka, kde je trojka? Tři zlaté vlasy, děda vševěda, no a vás napadnou ještě další a další věci.